Dobrý večer. Moje jméno je Majíček, pracuji jako koordinátor projektu Školy Alternativ v Ekumenické akademii. Škola Alternativ je projekt politického vzdělávání, který je podpořen finančně nadací Rozy Luxemburkové. A v rámci tohoto projektu jsme uspořádali tady tu debatu, která se jmenuje Jak na dostupné bydlení v České republice. To téma bydlení je tématem, které je určitě velmi palčivé. My se mu věnujeme už několikátý rok. A naší snahou je vlastně otevřít debatu a hledat alternativy, co s bydlením dělat. A to v tom pojetí co nejširším, to znamená, jak v bydlení, které by pomohlo lidem, kteří jsou v akutní nouzi, to znamená třeba sociální bydlení, anebo i vlastně lidem, kteří nejsou třeba v bezprostřední nouzi, ale mohli by v ní být, protože dostupné bydlení není. To znamená, jsou to třeba studenti nebo mladé rodiny, nebo naopak seniori, kteří jsou jedni teda se nemůžou dostat k dostupnému bydlení jinak, než si vzít nějakou strašovou hypotéku na hrozně dlouhou dobu. A ti druzí jsou potom vytlačováni ze svých domovů, kde třeba žili celý život, právě protože se zvedá neuměrně nájem. Mojí velkou ctí je tady představit dva skvělé řečníky, které dneska máme. Tím první je Martin Freund, místopředseda Hnutí Žít Brno a člověk, který měl na starosti projekt Rapid Rehousing, právě projekt sociální bydlení v Brně. A druhou řečnící je Gabi Kazalová z deníku Referendum, která se problematikou bydlení zabývá dlouhodobě ve svých článcích. Já bych na úvod předal slovo našim dvěma řečníkům, kteří udělají krátký úvod k těm jejich tématům, to znamená, Martina bych poprosil o stručné představení vlastně projektu Rapid Rehousing, jak vznikal, jak probíhal, co se s ním teď stalo. A Gabi bych poprosil vlastně o obecný úvod do debaty, co je vlastně v České republice největší problém, co se týče dostupného bydlení a možná třeba, co by se s tím dalo dělat. A potom bychom otevřeli debatu a budeme debatovat zhruba hodinku, hodinku a půl, takže se neváhejte hlásit, komentovat, navrhovat, nesouhlasit, protože přesně o tom je projekt Školy Alternativ, aby jsme takhle spolu debatovali. Ještě dvě technické věci. Za prvé, debata je nahrávaná. Pokud byste nechtěli být na videozáznamu, tak jenom mávněte na kameramana, že nechcete být na videozáznamu, je to úplně v pořádku. A bude tady kolovat prezenční listina. Tam zezadu bude kolovat prezenční listina. Tu prezenční listinu prosím podepište. Důležité je jméno, příjmení, adresa, bydliště a podpis. Můžete tam uvést e-mail, pokud chcete dostávat potom zprávy o tom, kdy bude video záznam publikován, nebo jaké máme další publikace, nebo kdy se koná nějaká další akce, ale to už není povinné. Ta prezenční listina je tady kvůli tomu, protože akce je podpořená nadací Rozy Luxemburkové a je potřeba prokázat, že jsme akci skutečně uspořádali. Tak, tolik tedy technické věci a já bych teď poprosil Martina Freunda o jeho příspěvek. Dobrý večer i ode mě, já se pokusím být maximálně stručný, ať potom máme hlavně čas na debatu. Jak vznikl ten projekt Rapid Rehousing? My když jsme přišli v tom minulém volebním období na radnici, tak jsme nějak věděli, že chceme dělat sociální bydlení, sociální politiku, ale nemůžu říct, že bychom v tom byli odborně zdatní. Nicméně jsme i z toho občanského působení předtím v oblasti nějakého boje proti hazardu byli zvyklí pracovat na základě dat, na základě nějakých empirických studií a spolupracovat s lidmi, kteří se v tom oboru vyznají. To nám přišlo vždycky jako to základní, když se člověk implementovat nějaké nové systémy. A tak jsme se porozhlídli po tom, kdo v České republice, v tom českém kontextu sociálního bydlení a vůbec sociální politice v té oblasti sociálního začleňování dobře rozumí. A podařilo se nám propojit s platformou pro sociální bydlení, což je hnutí, které asi dneska v České republice nejlíp je na tom s odborností, co se týče sociálního bydlení a i nějakých kontaktů do zahraničí na lidi, kteří podobné systémy implementovali v některých dalších zemích, což pro nás bylo taky velice důležité. A s agenturou pro sociální začleňování, což je vládní agentura, která má na starosti pomáhat obcím s implementováním politik sociálního začleňování. No a my jsme si hnedka od začátku řekli, že chceme to sociální bydlení nedělat
tak jak se to u nás velice často dělá, a to je tak jako tak nějak napůl. Že tak jako jo, asi je potřeba nějaké sociální bydlení, nějakým lidem pomoc, a z toho jako budeme přehánět a pokus, jako většina obcí klasicky zavádí nějaké zásluhové systémy, nějaké prostupné systémy, které jsou většinou jakoby intuitivnější, většinou proti ním nestojí taková negace ze strany veřejnosti, ale to jejich zásadní negativum je to, že moc nefungují a jsou relativně dost drahé. Nicméně většina těch českých obcí se tady touhle cestou vydává, když už vůbec chtějí dělat sociální bydlení. My jsme se nějak porozhlédli potom potom, jak to dělat co nejlépe, které systémy na rozdíl od toho prostupného bydlení fungují, a nějak jsme se seznámili s tím konceptem Housing First přes tu platformu pro sociální bydlení, který pracuje s takovou jakoby revoluční myšlenkou, že lidé, kteří jako nebydlí, tak primárně potřebují bydlet. Že to je jejich základní potřeba, kterou je nutné teda nějak zajistit a uspokojit. A že potom se dá očekávat zlepšení ve spoustě dalších charakteristik v tom jejich životě. V České republice nikdy nikdo tenhle přístup neimplementoval. Nicméně v zahraničí, v různých zemích, v Nizozemsku, v Kanadě, ve Finsku a v zásadě už od 70. let je tenhle systém pilotován. Ve Finsku už se v zásadě státní prostředky nebo veřejné prostředky obecně nevynakládají na žádný jiný způsob než na Housing First, co se týče sociálního bydlení. Tak jsme si řekli, že půjdeme touhle cestou, a začalo dlouhé kolečko vyjednávání, zejména protože to Brno je specifické v tom, že tady bytový fond vlastně většinou spravují městské části, i když patří městu, takže vytvořit tady nějakou politiku jako městskou bydlení je enormně obtížné, protože je potřeba se domluvit s 26 subjekty, které v Brně vlastně nebo spravují bytový fond. A tak jsme si řekli, že to zkusíme v malém, jako pilotně. Že většina lidí nám tvrdilo, no dobře, tak ono to funguje třeba možná v tom Finsku, Holandsku, ale tam jsou nějací jako jiní chudí a jako mají nějaké jiné potřeby a u nás máme ty Romy a to je něco jiného a tady to určitě fungovat nebude. Tak jsme chtěli dokázat, že to fungovat může, a chtěli jsme to dokázat co nejvíc jakoby exaktně, aby to bylo empiricky, aby to bylo nepopřít. Aby to nedalo popřít. Tak jsme šli tou cestou toho pilotního projektu, to znamená, sehnali jsme 50 bytů, horko těžko, stálo to strašného vyjednávání, lítání po městských částech. A já jsem osobně navštívil jako úplně všechny městské části Brně a všude jsem žebral obyty. To byla šílená zkušenost. A nakonec se nám nicméně podařilo těch 50 bytů sehnat. A vytvořili jsme nějakou spolupráci s amsterdamským hnutím HVO Querido, kteří to v Holandsku implementují už asi 10 let a jsou velmi úspěšní. Mají úspěšnost asi 97% a s Ostravskou univerzitou, která se nabídla, že k tomu našemu pilotnímu projektu provede ten výzkum, že bude zkoumat, jak se ta intervenční skupina, to znamená ti lidé, kteří získali to bydlení, po jednom roce, po půl roce a jednom roce změní v některých charakteristikách oproti skupině, která bydlení, jakoby, které nebude poskytnuto, takzvané kontrolní skupině. A ten, asi já bych to zkrátil, ten projekt už skončil, trval 2 roky s tím, že se teda zjišťovalo po tom jednom roce u rodin, které získaly to bydlení, jak se jim daří. A ty rodiny byly vybrány naprosto náhodně. To znamená, my můžeme ty naše výsledky zobecnit na celou populaci těch lidí, kteří v Brně, minimálně v Brně, se nachází bez bydlení. A my dneska víme, že
96% těch rodin, to znamená těch 47 rodin po roce, bylo schopno prodloužit nájemní smlouvu zcela bez dluhů. To znamená, jsou schopni bydlet, přestože byli naprosto náhodně vybráni. A to je strašně, to je ten nejzásadnější argument, protože my to, co je neustále předhazováno v té české veřejnosti, je tady je nějaká skupina lidí, kteří prostě nejsou schopni bydlet. Vy, když jim poskytnete bydlení, oni ho vybydlí, oni nebudou platit nájem, oni budou dělat bordel. A my jsme dokázali, že to tak není. A dokázali jsme to prakticky nevyvratitelně. A kromě toho, my dneska víme z té studie, která to doprovázela, že signifikantně se v těch rodinách, které získaly bydlení, zlepšil zdravotní stav. A to takovým způsobem, že třeba ubyla potřeba indikace antibiotik u dětí zejména, ubylo hospitalizací v nemocnicích, výjezdu sanitek, zásadně zlepšila psychika, nějaká pohoda v té rodině. Prostě po tom jednom roce, což je, když si vezmete, že většina těch rodin jako nikdy nebydlela, nebo opravdu jako třeba 10 let víc jako dlouhodobě byly bez bydlení, až už po tom jednom roce se objevují takhle zásadní pozitivní změny. A já myslím, že to je prostě jako to už tady vždycky zůstane tyhle výsledky a kdokoliv bude v téhle společnosti tvrdit, že jako nikdo není schopen bydlet a že sociální bydlení jako takové není užitečný instrument, tak se mu dá tohle jako vrazit před ústa a říct přeště si to. Jo. My dneska víme, že to šetří veřejné prostředky, zejména na pobytu dětí v ústavní péči, znamená, jako vrací to děti do rodin, případně to funguje preventivně v tom, aby ty děti vůbec nebyly odebírány z těch rodin. Samozřejmě velký výdaj pro státní rozpočet, jen to dítě v ústavní péči stojí nějakých 40 až 60 tisíc měsíčně stát podle okolností. Kromě toho projektu Rapid Rehousing jsme vytvořili plán sociálního začleňování, který se snaží být komplexní, kde je těch podobných projektů a často taky, řekněme, na české poměry pilotních několik. Je tam několik přímo dalších zabydlovacích projektů, například Housing First, který se váže k jednotlivcům, k lidem, jako k takovému tomu klasickému manifestnímu bezdomovectví jednotlivců, což je trochu jiná cílová skupina než ty rodiny. A další projekty týkající se zaměstnanosti, dlouhodobě nezaměstnaných, týkající se sociálně-psychologické pomoci rodinám, týkající se pomoci dalším jiným cílovým skupinám, například cizincům, imigrantům. V Brně druhý největší počet migrantů v České republice a většina těch projektů se po relativně krátkém čase prostě ukazuje jako velmi, velmi úspěšný. Já myslím, že to, co se v Brně povedlo, je ukázat, že odpovědná sociální politika prostě má smysl a má rozhodně větší smysl, než snažit se ty lidi vytěsňovat, snažit se dělat, že neexistují, případně aplikovat nějakou prostě represivní politiku. A to nejen v tom případě, když se snažíte být nějak sociálně empatičtí, a myslíte si, že se to má dělat prostě proto, protože to je správně. Ale i v tom případě, i v tom kontextu prostě to, že to je jako levnější a účinnější. Že to prostě funguje. Funguje to líp. A jak to je dneska? Dneska je na magistrátu to složení trochu jiné. A v zásadě se teprve rozhoduje o tom, jak to bude pokračovat. Já jsem k tomu trochu skeptický, nebo hodně, ale ještě nic není jisté. Asi v nejbližších týdnech, měsících zjistíme, jak to bude dál. Ono to je tak, že ten projekt tím, že skončil, tak je potřeba udělat něco aktivně pro to, aby na něho něco dalšího navázalo. To znamená, ta dnešní politická reprezentace nemusí nic rušit. Mně stačí, když nebudou dělat nic.
a to zatím úspěšně dělají. Možná bych to ukončil. Já jsem byl členem v tom minulém volebním období Svazu měst a obcí, sociální komise, kde sedí ti starostové těch dalších obcí, které my se taky snažíme nějak jako inspirovat tím naším přístupem. A mě tam strašně nebavilo, protože většina těch starostů, co tam sedí, jsou fakt jako rasisti a je to taková jako spíš, jak to je v Česku obvykle, jako komise boje proti chudým. A byl jsem tam v zásadě jenom jako dvakrát, na začátku toho volebního období a na konci. A když jsem tam byl na začátku, tak jsem vysvětloval těm starostům, že teda budeme dělat ten rapid rehousing a co to je a kde to funguje. A oni mi všichni tak jako říkali, no, tak v tom Finsku, v tom jinde to možná funguje, ale tady to teda určitě fungovat nebude. A pak teda jsem měl ty výsledky a tak jsem si řekl, ještě jednou tam zajedu a odprezentuji jim, že to teda funguje. Té starosti Děčína a Karviné a tak. A tak jsem tam teda přijel a řekl jsem jim, že mám ty data, to teda funguje, byl chvilku ticho. Pak se ozvalo, no jo, Brno. Tak tady, jo, vy tady máte ty Romy nějaký jiný a lidi jsou tady jiní a to u nás jako ve Frýdku, to teda vůbec, jako, to je úplně jiný kontext, to nemůže fungovat. Je prostě lidi jsou v tom udržování těch svých vlastních stereotypů a toho, aby si nějak jako sami odůvodnili, proč je lepší nic nedělat, strašně jako vynalézavý. A to je někdy trochu frustrující. Co tak vidět negativní, ale pozitivní je, že se to v Brně povedlo. Děkuju Martinovi za úvodní slovo. A já bez nějakého zdržování bych předal slovo Kábi Kazalový, která by nás uvedla do širšího společenského kontextu, teda celé České republiky, a uvidíme, jak moc jsou i jiná místa jiná. Dobrý večer. Já se omlouvám za nachlazení, ale snad mi bude dobře rozumět. A já bych to možná vzala nejenom v kontextu Česka, ale řekněme i trochu globálně. Martin tady mluvil o sociálním bydlení, a tak abychom se nám nepletli pojmy, a tak já se budu snažit mluvit o dostupném bydlení, ale na začátek bych chtěla říct, že bych chtěla, když mluvíme o sociálním bydlení, abychom nemluvili jenom o té nejchudší vrstvě společnosti, o které mluvil Martin, a které se týkají ty projekty, které tady Brno zaváděl v posledních letech, ale abychom mluvili, řekněme, třeba i o dostupném bydlení pro střední třídu. Protože v zahraničí i tohle dostupné bydlení se nazývá sociálním a já si myslím, že by to celkově prospělo právě i tomu sociálnímu bydlení, o kterém tady mluvil Martin, že by se mohl zbavit té nálepky toho vysloveně sociálního, které v České republice má někdy takový jako negativní kontext. A pokud jde o krizi bydlení, tak podle mě se tady vlastně probíhají v České republice v posledních letech dvě krize, ale média je tak nějak jako směšují do jedné. Jedna je krize bydlení a druhá je hypoteční krize, která ještě úplně nevypukla, ale dá se říct, že se blíží, nebo možná jsme na jejím prahu. Ta krize bydlení byla taková jako plíživější, dlouho neviditelná, dlouho se o ní nemluvilo a týkala se právě takových těch odpadávajících kousků střední třídy nebo úplně těch nejchudších lidí, o kterých tady mluvil Martin. A na ty dopadla jako první. A v té době se to nějak neřešilo právě s odkazem na to, že ty lidé si přece bydlet nezaslouží nebo nevědí, jak na to. A v posledním, řekněme, roce, dvou, se tady najednou začalo mluvit o krizi bydlení. Ale ta krize bydlení už to má dlouho. Jenom v téhle chvíli postihla, řekněme nás, co tady sedíme. Teda mě určitě. Proto jsem se o ní začala sama zajímat, abych si najela čistého vína. To je ta krize, která se najednou dotkla, už řekněme, jak tady uváděl Honza na začátku, mladých rodin s dětmi, samoživitelek, seniorů. A v té chvíli neuplynul týden, co se v nějakém médiu objevil titulek v Praze nebo v Brně zdražují nájmy o tolik a tolik procent a bydlení se stává čím dál tím dostupnější. Já si myslím, že
ta krize je ale v podstatě jenom jedna a já bych o ní mluvila dohromady. To, co se podle mě často děje, že se mluví o dostupném bydlení právě pro tu střední třídu a potom o nějakém sociálním bydlení pro ty nejchudší. A až tahle hypoteční krize, na jejímž právě jsme se ocitli, přejde, a ona určitě přejde, možná tady spoustu lidí dopadne, tak jak dopadly třeba lidi ve Španělsku, možná dopadne dobře, ale ona přejde a potom se ty hypotéky stanou opět dostupnějším a vlastně se o tom tématu opět přestane mluvit. Ale ta krize bydlení, o které tady vlastně mluvil Martin, tak ta bude pokračovat dál. A takže to je jenom tak jako na úvod k těm pojmům. Proto bych ráda, když mluvíme o sociálním bydlení, mluvila o sociálním bydlení pro široké vrstvy, ať to jsou úplně ty nejchudší, nebo ať to je střední třída. Honza říkal, že bych se tady měla zmínit o tom, proč ta krize tady vznikla a co s ní. Co s ní s dovolením ještě ponechám na potom. A přiznám se, že v tom sama ještě nemám jasno, protože to možná i přesahuje naši imaginaci v současné chvíli, jestli si můžu dovolit teď. Ale proč ta krize tady vznikla? Těch důvodů je několik. Prvním z nich jsou, řekněme, specifické lokální důvody, a to je česká polistopadová politika, a druhé jsou globální. Určitě jste si všimli, že krize bydlení probíhá takřka ve všech velkých západních městech. Ty specificky české jsou založeny na jednoduchém důvodu, a to, že po listopadu 89 tady v podstatě neexistovala politika bydlení. Ať už to můžeme ten český stát vinit, ať už že to dělá z ideologických důvodů, ale podle mě to částečně i z nějaké, řekněme, neschopnosti nebo neochoty se tím zabývat. Zkrátka ve víře, že když tu otázku ponecháme trhu, tak to vše bude v pořádku. A tahle vlastně neexistující politika bydlení, která měla na co navazovat, já tady nechci určitě vychvalovat politiku bydlení před rokem 89, ale přece jenom byly tady města a stát s obrovskými bytovými fondy, o které naštěstí ne Brno, ale třeba města jako Teplice takřka přišly, tak tady v podstatě po tom 89. bylo na co navazovat a mohla se tady vytvořit politika bydlení. A to, co se tady dělo, bylo to, že se v podstatě přistoupilo ke třem krokům, které trvaly některé hned, některé ještě se táhly léta, a to byla restituce, privatizace a deregulace nájemného. A v podstatě tohle byly jediné tři opatření, kterými lze charakterizovat to, co stát dělal v politice bydlení posledních 30 let. A tím to v podstatě skončilo. Já se tady asi nebudu pouštět do podrobna o každém z nich, to můžeme potom, když tak v diskuzi. Ale asi je potřeba ještě zmínit, že tahle politika, nebo vlastně nepolitika státu, nás dovedla až do té současné situace, ve které jsou tady, řekněme, podle mě dva problémy, které můžu identifikovat. A to je jednak důvěra společnosti ve vlastnické bydlení. Já nevím, kolik tady třeba, prosím, bydlí lidí v nájmu. Jestli můžete zvednout ruku. Jasně. No, já taky, ale jsme tady, ne asi nejenom v tomhle, ale jsme tady opravdu malý výsek společnosti. Takže většina, drtivá většina, podle mě to může být až takřka 90% lidí v České republice věří ve vlastnické bydlení. To znamená, nájemní bydlení se považuje za něco přechodného. Najednou, když třeba zakládáte rodinu nebo máte děti, tak se očekávají to od vás rodiče, očekávají to od vás média, očekává to od vás krátka to veřejné mínění, že si začnete zhánět vlastní bydlení. Jinak jste nezodpovědní, zakládáte si na problémy, možná tak zakládáte, ale zkrátka se očekává, že ta stabilita je spojená s vlastnickým bydlením. To, co se děje se systémy, které jsou založeny na vlastnickém bydlení, je, že jsou velmi nestabilní. To se ukázalo třeba na příkladu toho Španělska. Ve chvíli, kdy přijde ta hypoteční krize, tak většině lidí se může stát, že přijde prostě úplně o všechno. A to znamená, že čím více lidí, řekněme, žije v nájemním, tím je ten systém bydlení stabilnější a tím méně podlíhá těm různým rizikovým finančním krizím, hypotečním bublinám a tak dále. V Česku je bohužel ta důvěra ve vlastnické bydlení pěstována poměrně silně. To znamená, když se teďka mluví o krizi bydlení, tak v mainstreamových médiích se většinou jako řešení uvádí nějaká další podpora hypoték. Pro proměrného Čecha krize bydlení znamená to, že si nemůže vzít hypotéku, nebo že najednou má hypoteční úvěr 5% a před rokem to bylo ještě 2%. To, co se samozřejmě děje, je, že lidé jsou zděšení z toho, že nebudou mít na bydlení vůbec.
To znamená, že o to více si ty úvěry berou a o to více se podporuje celá ta bublina toho, že v podstatě nikdo nemůže dovolit. A když rostou ty ceny těch bytů, tak tímto způsobem potom rostou i ceny nájmu. To znamená, že vy všichni, kteří tady bydlíte v nájmu a bydlíte v předraženém nájmu, předpokládám možná, že ano, většina z vás, tak bydlíte v předraženém nájmu proto, že rostou ceny bytů. A ty ceny bytů jsou tady často vydávány za něco, co roste přirozeně. Roste to proto, že se málo staví, protože je příliš předpisů, protože je ve městě moc zeleně a málo ploch, kde lze stavět, protože developeri tady mají špatné podmínky pro stavění. Zkrátka vydává se to jako něco, co jde napravit třeba nějakým zrušením stavebních povolení, uvolněním stavebních předpisů nebo něčeho podobného. A to brečí dítě. To je zásadní chyba. Už bylo v podstatě dokázáno, že i když začneme víc stavět, tak to nezlepší dostupné bydlení. A to ze dvou důvodů. Nejdřív je potřeba se podívat, co se vlastně staví. Když se podíváte v Praze, co se staví, tak to nejsou byty, které byste si mohli zítra jít pronajmout. To jsou byty, které si pravděpodobně někdo koupil jako investici. A tohle je v podstatě to, že developři uměle šponují ty ceny a neustále staví vlastně luxusní novou výstavbu, aniž by s tím města nebo stát cokoliv dělal, nebo je nějakým způsobem omezoval v tom, co staví, tak to v podstatě končí tím, že ty ceny drží uměle nahoře a že v podstatě ty ceny bytu rostou. To znamená, že i když my bychom jim povolili, dejme tomu to ruku v té stavbě a nechali je stavět více bytů, tak to nijak nezlepší dostupnost našeho nájemního bydlení. A od toho je podle mě možná potřeba se odrazit, a to jsou jako kdyby dva takové největší mýty, co v těch českých médiích vídám. A od tomu se můžeme možná odrazit k tomu řešení, a to je nějaká základní rehabilitace vůbec pojmu nájemního bydlení, že to může být adekvátní strávit celý život v nájemním bydlení, že to může mít dokonce nějaké výhody. A potom taky nějak demitizovat ten příběh o tom, že když se tady začne najednou stavět řada nových luxusních bytů v centru, takže tady matky samoživitelky v Brně budou mít dostupnější nájem. Takže to možná jenom na úvod. Děkuji moc za tvůj příspěvek. No a já bych vlastně na vás oba dva měl na každého jednu otázku. A Martin, ty jsi říkal, že v tom, jak jste realizovali ten projekt a jak ho zkoumala Ostravská univerzita, tak potom ty výsledky se ukázaly jako nepopiratelné a možná si zapomněl zmínit, že jste taky dostali dvě mezinárodní ceny za přínos tohohle projektu. A mě by vlastně zajímalo, a z toho, co jsem měl možnost číst v médiích, tak to nové brněnské vedení se zdá být poměrně úspěšné v popírání těch čísel a faktů. Tak jestli by si mohl trochu rozvíst, vlastně s jakou argumentací oni tady operují, a jestli si myslíš, že jako samozřejmě ty jsi to trochu naznačil, že to bude ještě záležitost třeba týdnu, měsíců, ale jak vlastně vidíš další vývoj toho projektu, teda toho třeba navazujícího projektu, pokud se nějaký má zrodit? Jo, to je určitě dobrá otázka. Takhle, ono to samozřejmě hodně souvisí s tím, že teď momentálně na radnici prostě není nikdo, kdo by dával tu protiargumentaci, čili oni si můžou dovolit tak výjimečně debilní argumentaci proti tomu projektu, protože prostě nikdo nezastaví, sedí tam sice Piráti, ale ti Piráti v Brně jsou trochu něco jiného, než jsou třeba Piráti v Praze. No. Teď jsou to spíš takový jako svobodní, co rádi stahují filmy a volí. Ale jako oni přišli, oni jako říkají obvykle, jo, jako pomáhat se musí, ale těm, kdo si to zaslouží. To je nejtypičtější fráze. Jo, jako my jako chceme nějaké sociální bydlení, ale pro seniory a pro lidi, kteří pracují a většinou jakoby pro ty cílové skupiny, které a ono už to taky dneska úplně neplatí, jak říkala Gabi, ale řekněme, že to jsou cílové skupiny, které většinou to mají o něco jednodušší v tom si to bydlení nějakým způsobem zajistit, nebo minimálně se z té krize, do které se dostali,
dostat ven. Ten rapid opravdu se týkal lidí, kteří jsou na tom úplně, úplně nejhůř se vším, co s tím souvisí, se všemi možnými sociálními problémy a kteří u nich ta šance získat jiným způsobem stabilní bydlení než jako sociální bydlení garantovaným státem nebo obcím prakticky neexistuje. Protože ti lidé se prostě nedostanou nikdy do bydlení, pokud jim k tomu nevytvoříme tyto podmínky. No úplně nejtypičtějším argumentem, který zazněl teď na tom posledním zastupitelstvu, je zaměstnání, práce. A prostě, že ti lidi teda mají ukázat taky trochu snahy. Problém je, že ten problém chudoby v České republice je zásadně spjatý s předlužeností. Prostě naprostá většina lidí, kteří se nachází na těch ubytovnách, kteří se nachází v téhle situaci, tak je prostě zadlužena až po prdel, jak tak říkajíc. A takoví lidé prostě nebudou minimálně nelegálně, nebudou prostě pracovat. Jo, každý v jejich situaci by se zachoval úplně, úplně stejně. My jsme tam dokonce měli případ paní, která tak moc chtěla pracovat, že a tak dával jí to smysl, že se díky tomu dostala do problému s placením nájemného, protože jí prostě jako na konci toho měsíce zůstávalo asi o 2000 míň, než kdyby nepracovala. Tak takovému člověku se jako neporadíte, jako, aby si našel práci, naopak jako zděšeně říkáte pro boha, jenom nepracujte. A samozřejmě jako spousta těch lidí, kteří, nebo těch rodin, pomočka domácností, které jsou v tomhle problému, tak to jsou matky samoživitelky, že? V Rapid Rehousing je to asi třetina těch domácností a tam to jako hledání zaměstnání je taky, to je velmi složitý příběh. Oni to ti politici většinou vědí, nebo minimálně jim to bylo vysvětlováno 150krát. Ale je to prostě pro ně způsob, jak jako zdánlivě logicky si obhájit, že tohle nebudou dělat. No. Jako v Brně prostě se na to bydlení, obecně vlastně, jako obecní bydlení v jakékoliv obci, to ve vlastnictví města, by mělo plnit nějakou sociální funkci. Proč by ho jinak město vlastnilo, že by nemuselo vlastnit nic a nechat to teda na trhu. Když to vlastní, tak to má plnit nějakou funkci, kterou ten trh nemůže obhospodařit. Ale ani tenhle jako základní, jako tuhle základní věc, která je úplně očividná, tady naprostá většina lidí, kteří sedí na těch městských částech, prostě neakceptuje. Tady jsou pravidla pro nájmu, které zvýhodňují prostě lidi, kteří mají peníze, kteří mají, dokonce jako některé městské části donedávna měly, a myslím, že Královopole to má doteď, v pravidlech pro nájmu, že když dáte městské části peněžitý dar, tak získáte jakoby body navíc v tom pořadníku. Jo, že když dáte 20 tisíc, tak máte jeden, když dáte 200 tisíc, tak máte tři. A to je jako institucionalizovaná korupce, že se teďka chytili svoji vachulu, ale ono se to děje jako prakticky všude. A oni skutečně jako spousta těch radních má pocit, že je potřeba ty byty dávat lidem, kteří na to mají, kteří nebudou dělat ostudu, u kterých je jako jistý, že budou platit nájem. A to takovým ještě předsudečným způsobem se třeba penalizují lidi, kteří mají jakýkoliv jiný příjem než zaměstnání, třeba kteří mají důchod nebo mateřskou, nebo kteří jsou vlastně, jako bych řekl, paradoxně jistější velice často, než jsou jako, než jako mzda. No, tak. Děkuju. Hned dáme prostor, jenom abych byl spravedlivý, tak mám na Gáby ještě jednu otázku. Ale jo, dobře, pokud na to máš. Já, aniž bych chtěla rozpojovat úplně cokoliv z toho, co Martin řekl, tak jenom mám poznámku k tomu, že bych byla vlastně z té, jako řekněme, tvé nebo naší strany, bych byla opatrná právě s tím diskurzem té expertizy. Ve smyslu, vydá se analýza, která, jak jsi říkal, prostě byla lepší pochybnost, tady jasně říká, že ten projekt je úspěšný, že naplnil své cíle, že dokonce šetří veřejné prostředky. A teď přijde ODS a řekne,
No a my s těma výsledkama vlastně nejsme spokojení. A teďka my tady můžeme všichni tlouct hlavou do stolu a říkat, ale ta analýza je jako analýza, že jo? Jako, ta, jako jak to, že to nemůžete vzít tu analýzu? Ne, jako přece expertní, dělali to z Ostravské univerzity a ODS říká, no ale jako nám se to nezdá, no. Ten rozdíl je, že my jsme na straně nějakého, řekněme, technokratického výkonu moci, když se opíráme o nějaká jako expertní data, zatímco oni dělají politiku. Pro ODS je podle mě vlastně velmi složité, a ne, teď tady vůbec nechci odbavovat, ale jako strana ODS těžce vysvětlí svému voliči, že městský bytový fond má být určen pro lidi, kteří si to v jejich očích nezaslouží. A v takovém případě by zřejmě se dalo očekávat, že se asi nebudou chtít pouštět do nějakého dalšího pokračování projektu, jako je Rapid, samozřejmě. Je to ODS, přesně tak. A na druhou stranu ta naše pozice podle mě, nebo ta pozice Žípena nebo Martina, podle mě trochu trpí tím, že se právě spolíhá na tu cost-benefit analýzu, že řekne, ale to přece šetří ty veřejné prostředky. Já bych si kladla otázku, jestli by nebylo lepší říct, ale bydlení je právo. Nám je jedno, jestli to šetří veřejné prostředky. A já vím, že jste to samozřejmě i říkali, ale jedna věc je bojovat proti ODS z pozice, řekněme, hodnotově politické. To znamená říkat, každý si zaslouží mít střechu nad hlavou, nehledě na to, kolik to stojí veřejný rozpočet. Asi tak, jak třeba říkáme, každé dítě si zaslouží vyrůstat v rodině, nehledě na to, jestli pěstounství stojí víc než děcák nebo kojeňák. A nebo říkat, máme tady cost-benefit analýzu, která ukazuje, že se zlepšila docházka do školy, že se zlepšila zaměstnanost a tak dále. Já vím, že je možná nejlepší tady tyhle oba přístupy kombinovat, jenom jsem chtěla ukázat to, že v podstatě, když za vámi přijde ta druhá strana, ta ODS, a řekne vám, nám je ta analýza v podstatě jedno, tak vám nezbývá nic jiného, než se vrátit zpátky a to je k tomu hodnotovému základu té politiky. Tak jenom jsem to chtěla zdůraznit, že to je něco, na čem podle mě stojí za to si trvat vlastně. A Martin se hlásil ještě? Jenom úplně krátce. Jasně, určitě máš pravdu, že tenhle typ argumentace má svoje slabiny. Jak jsi říkal, nejlepší je to kombinovat. Já si myslím, že to děláme od začátku. Že jako nemáme nějaký fetiš prostě k té analýze jako takové. Ale víš co? Myslím si, že v tom veřejném prostoru, co jsem měl možnost zaznamenat dlouhodobě, ty argumenty těma číslama fungují jako zdaleka líp než argumenty ideologické, že bydlení je právo. Já si myslím, že třeba tomuhle projektu se velice dobře povedlo jako pozitivně zasáhnout část veřejnosti, která většinou nevolí doleva, spíš na střed a někdy často i jako doprava, a která je jako na ideologické argumenty alergická velice často. Typicky se teďka bavím o nějakých jako městských liberálech, řekněme, jako lidech, kteří čtou Respekt a tak. A to jsou lidi, kteří většinou fakt jako hodně slyší tady na tyhle typy argumentů. Je to samozřejmě jako strategie, jo? Jako není to tak, že bych si myslel, že to je jako skutečně nespochybnitelně napsáno do kamene. Je to prostě způsob, jak jako bojovat v tom veřejném prostoru. Ale myslím si, že tenhle způsob argumentace se zatím jako zatím podle mě se osvědčil úplně nejvíc v tom, jak jako obhajovat sociální politiky i u lidí, kteří nejsou přímo přesvědčení. To jsou ti lidi, který slyší na to, že bydlení je právo. Spousta lidí, kteří znám, obhajují ten projekt a nemyslí si, že bydlení je právo. Dobře, chceš ještě reagovat? Tak ona, ta argumentace je v zásadě pravicová, že jo? Takže vlastně v důsledku za to, kdyby opravdu fungovala, taky ODS vezme za svou a svým voličům řekne, podívejte se, my jsme si spočítali, že to ušetří tolik a tolik a nebudeme přece hloupí, aby jsme nešetřili veřejné finance, že jo? To je právě jako pokus toho přepalování toho there is no alternative, že jo? Prostě my říkáme, to jako není levicový nebo pravicový, to je prostě správně, to levicový, ale je to správně. Dobře, tak já bych možná rovnou dal, můžete klidně vstát, představit se
mluvit na hlas, a kdo třeba nemá tak silný hlas, může přijít sem dopředu a dáme mu mikrofon. Jaroslav Plán, já bych se chtěl zeptat ohledně toho rehousingu, jak se to třeba řeší ve Finsku nebo jinde, že vždycky bude asi víc potřebných než těch bytů, který je možné nějak jako nabídnout. A pokud opustíme ten princip té zásluhovosti, já s tím naprosto souhlasím, jak vlastně probíhá potom výběr teda těch kandidátů na to bydlení, jestli teda opět čistě náhodně nebo formou nějakých pořadníků, kde už pak je prostor k nějaké korupci a podobným věcem, no, jak se to, by se tohleto řešilo, kdyby už to nebyl pilotní projekt, ale opravdu se to rozběhlo. Díky. My jsme tam vlastně systém losování použili u toho projektu Rapid Rehousing čistě z toho důvodu, že tam byla ta studie. Ale obvykle se u projektu Housing First vybírá podle kritérií, která jsou ale otočená na hlavu oproti těm, které známe u nás. Ty u nás většinou stojí na tom, že máte plusové body, když máte práci, když máte prokázanou nějakou snahu, já nevím co, prostě jakákoliv věc, která jako by ukazuje, že spíš si to bydlení udržíte, což ale empiricky úplně jako se neukazuje, že by to tak bylo. Ale intuitivně máme ten sklon si to myslet. Housing First se typicky vybírá tím způsobem, a my jsme to taky aplikovali, že se berou ty kritéria toho, jak moc je ten člověk v krizi. Typicky to je dlouhodobé bezdomovectví, závislostní problém, psychický problém a nějaký zdravotní. A tam existuje na to škála, která se to snaží nějakým způsobem empiricky vypočítat. Ten, samozřejmě jako výška toho indexu, který z té škály vychází, je jako docela dobře koreluje s tím, jaká je šance, že ten člověk čím, jako když bude dál na ulici, tak umře. A to si myslím, že je docela dobrý argument, proč bych na té ulici být neměl. Že to jako zabrání tomu, že umře. Takže ten, kdo umře dřív, tak má dřív to bydlení. Tak jako jednoduchý princip. Děkuju. Nějaká další otázka, komentář? Ano. Martin Malec, já mám dotaz na tu cost-benefit analýzu, respektive na ten argument, že to teda šetří veřejný prostředky. Totiž, jako já věřím tomu, že to celkově šetří prostředky. Nicméně, je docela dobře možný, že městu Brnu ceteris paribus to nešetří veřejné prostředky, protože to šetří prostředky policie České republiky, českému státu, zdravotním pojišťovnám, prostě dalším subjektům, jejichž účetnictví je oddělený od účetnictví toho samotného města. A pak hrozí to, na co si trošku stěžují ty piráti, že vlastně ono to město může stát hrozně moc peněz, když to nebude dotovaný z těch evropských peněz a podobně, což je možná bohužel jako pravda. A teďka, nebo jako já nevím, jo, ale jako ta úvaha je taková, že skutečně může to šetřit peníze jakoby celkově, což jako, že to všeobecně to generuje dobro, ale když budu řešit jenom prostě cash flow města Brna, tak možná to vlastně tak pozitivně nevíde. A teďka jako, kdyby to takhle bylo, že jo, nebo to bylo zase tak extra výhodný to pro to Brno, nebo protože to šetří peníze možná trošku jinde, jak zajistit a natáhnout ruku na stát a na zdravotní pojišťovny a na nevím toho a vlastně si žádný jakýsi reimbursement jako vrácení těch úspor, který to město vlastně způsobí těm ostatním jako subjektům v tom státu, protože si dovedu představit, že to prostě může šetřit peníze i na mnoha jiných místech, ale Brno z toho vlastně přímo neprofituje. Tak jenom pro lidi vzadu zopakuju otázku. Otázka se týká toho, jestli ten projekt šetří peníze skutečně jenom Brnu nebo i ostatním subjektům, a že pokud bychom oddělili teda náklady, které s tím vznikají, tak jestli by nakonec ten projekt nebyl pro Brno ztrátový, to znamená, že by ho musel dotovat, a jestli tedy v tom případě není možnost nějak žádat o dorovnání ze strany dalších subjektů, jako jsou zdravotní pojišťovny nebo obecně státní rozpočet, který je oddělený od účetnictví města Brna. Jo, je určitě dobrá otázka. Já bych na to měl také tři základní věci. Za prvé, určitě to zlepšuje celkovou kvalitu života v tom městě, na které profitují jeho občané. Co se týče těch financí, samozřejmě, stojí to Brno peníze, stejně jako sociální služba na obci, kterou musíme ze zákona dělat,
stejně jako jakákoliv sociální politika, nejen sociální politika, kterou to město dělá, stejně jako jaký má město profit z toho, že postaví senior house, jo? Jaký má profit z toho, že postaví azylový dům pro bezdomovce nebo nízkoprahový klub, který tady jsou 20 let se staví, jo? Je to neefektivní, nebo nějaký svý místo to asi má, ale určitě to neřeší situaci těch lidí, stojí to mnohem víc peněz a stejně se to děje pořád, jo? A stojí to peníze. Jakákoliv sociální politika, kterou město vykonává, tak stojí peníze města. A to město je tam musí zasypat a nikde se jí nevrátí. Za třetí, u toho systému sociálního bydlení, to, jako, ta vaše otázka, myslím si, trošku stojí na té logice, že dneska město tyhle věci nedělá a ono by muselo začít a muselo by nějak zásadně navýšit ty kapacity. Trochu ano. A není to tak úplně pravda, protože i dnes město Brno má sociální práci na obci, i dnes v městě Brně fungují neziskové organizace, sociální terénní pracovníci, kteří jsou placeni, jak z dotace státních přes kraj, tak z různých dalších zdrojů. I dnes fungují různé jiné systémy a fungovaly tady dávno před námi, jo, leta. Které musí se nějakým způsobem vyrovnávat s tím fenoménem bezdomovectví, jako jsou třeba ty azylové domy, jako jsou systémy prostupného bydlení a tak dál. A já si myslím, že to je mnohem spíš o změně filozofie a nějaký transformaci tady tohohle, jako té práce, která v podstatě spíš obhospodařuje to bezdomovectví, jako by spravuje, k tomu ukončování toho bezdomovectví. To znamená vlastně zefektivnění, zase to pravicová retorika trochu. A jo, jako nějaké kapacity navíc to stát ze začátku bude, to nepopírám, jako je to tak, že město samo o sobě logicky nemůže být v zelených číslech v tomhle, ale v zásadě o dost méně, než by člověk mohl čekat ve chvíli, kdy by se na to díval, takže se tyhle věci jako nedějou zatím. Jo? Takový azylový dům, jako pobyt jedné rodiny v azylovém domě, průměrně měsíčně v České republice je, tě bych nekecal, něco kolem 30 tisíc. Jo? Protože to je prostě, samozřejmě i spolu i s tím, kolik stát vydá jako dávky na bydlení a tak dále. Protože to je 24-hodinová instituce, jo, tam furt někdo musí být, je to prostě ústav, jakoby. A stejně neřeší ten problém toho bydlení těch lidí. I když je to vlastně jako zástupný, jako něco jako nástroj, který k tomu využíváme, aby ti lidi nebyli přímo na ulici. Ale neřeší to jejich situaci, pouze dočasně. Tohle ji řeší. Zdá se, že to je levnější než jakýkoliv jiný způsob, jak se na ty věci, jak se s těmi věcmi pořádat. Ještě to funguje. No. Jako úplně nejlevnější by bylo, kdybychom nedělali vůbec nic. Samozřejmě, kdybychom ty lidi nechávali chcípat na ulici, tak by to možná na začátku bylo levný hodně, a pak by to bylo asi hodně drahý. Díky, Gabi, se ještě chtěla? Ano, kdybychom se měli teda takhle bavit čistě utilitaristicky, tak to podle mě jednoznačně směřuje k tomu, že to musí, takové projekty musí prostě stát i finančně, i legislativně podporovat, jinak to nejde. Protože na opačném konci oproti Martinovi tady stojí ty známá severočeská města, která se vyhlašují jako bezdoplatkové zóny, což je podle mě ještě mnohem lepší způsob, než nechat ty lidi umřít, protože pak musíš řešit pohřeb, že jo. Takže prostě ty lidi vyženou prostě za hranice města a to město se tím vlastně toho problému elegantně zbaví. A bez toho, aby v podstatě stát těm městům poskytl, řekněme, i tu finanční podporu, tak se to podle mě nepohne. No, děkuji, že jsi, Gabi, začala tady s tím koncem, s tou státní podporou, protože moje taková velká otázka, když jsme se už nějaký rok zabýváme tou politikou bydlení, tak jsme vlastně v Ekumenické akademii zjistili, že
vlastně neexistuje politika bydlení v České republice, že vlastně tady máte svaz měst a obcí, kteří jako se snaží řešit nějak lokálně ty svoje problémy, tu lépe, tu hůře, spíš hůře, jak už tady konec konců od řečníku zaznělo. A existuje Ministerstvo pro místní rozvoj se svým rozpočtem na podporu bydlení, který je ale úplně směšný a vlastně je to taková, je to takový dotační titul, kdy si prostě požádáte, že chcete, že radnice chce postavit jako dva nízkoprahové byty, jako tady chtějí postavit nějaký dva další byty a vlastně takhle si požádáte o příspěvek na zřízení takového bytu, ale jako celková koncepční politika vlastně neexistuje. A moje otázka je, že byste měli zkusit nějakou takovou navrhnout, aspoň nějaké body třeba v ní, co by v ní podle vás určitě nemělo chybět. Já se přiznám, že mě je trochu bližší, když si představím nějaký ideální svět, a sympatičtější ta bytová politika založená na té regionálnější úrovni. Už když si vezmeme jenom to Česko, tak opravdu každé to město je trochu jiné. Jak jsem říkala, Brno má úplně nesrovnatelně velký bytový fond oproti třeba takovým Teplicím, kde prostě měli léta za primátora Kuberu z ODS, že jo? Takže jim tam toho moc nezbylo. Takže současně si najednou vezměte třeba Ostravu, město, kde byty teď vlastně zahraniční investiční skupina, ale předtím teda OKD byty. Tam už se najednou o tom sociálním bydlení uvažuje mnohem hůř, jako co vlastně chcete dělat s tím, když prostě většinu městských bytů najednou vlastní zahraniční investiční skupina. Takže ta situace je opravdu specifická, ale asi vzhledem k tomu, že už jsme se tady nějakou dobu bavili o povaze svazu města a obcí, o tom, co to je za instituci, tak jako kdyby nelze až na takové nějaké světlé výjimky očekávat, že by tady najednou města sami od sebe začaly dělat nějakou radikálnější bytovou politiku. Ale na druhou stranu jsou to ty města, které třeba spolupracují s developery. To znamená, jsou to města, která můžou říct, dobře, vy tady postavíte velký bytový komplex, ale bude tam to a takové procento kanceláří a takové procento sociálního dostupného bydlení. To jsou města, které v podstatě už teď mají tyhle nástroje, ale nevyužívají je. Takže ty změny podle mě nemusí být, když mluvíme o těch prvních změnách, tak nemusí být až tak velké přímo z té státní úrovně. I když samozřejmě je pravda, že ze státní úrovně je potřeba asi řešit obecně to sociální bydlení, což je samozřejmě zákon o sociálním bydlení, o tom tady asi předpokládám, bude mluvit Martin, který by měla být co nejširší a právě se týkat co nejvíce lidí. Otázka, jestli je třeba potřeba začít nějakou masivní bytovou výstavbu. Já vlastně na to nedokážu přesně odpovědět, protože když jsem psala takové analýzy o bydlení, tak jsem zjistila, že na většinu věcí ani nejsou čísla. Ten stát v podstatě nemá ani data o tom, kolik vlastně těch bytů je potřeba, jako kolik lidí tady přesně teda trpí tou nouzí, nebo kolik lidí je tady přesně ohroženo jaké jsou výhledy panelové výstavby, jak dlouho ještě vydrží. V podstatě tolik věcí k tomu chybělo, aby si člověk mohl vůbec udělat obrázek o tom, jaký je ten stav toho bydlení v České republice, že já si třeba neodvažuji říct, je potřeba tady začít bytová výstavba v každém městě. Jediná cesta, kterou jsem si naprosto jistá, že ten stát by se neměl ubírat, je podpora hypoték. To, co dělali už teď státy vlastně na západě, typu Velká Británie, které si tou krizí prošly o něco dřív a ještě stále prochází, tak dělají to, že nasypou obrovské peníze z veřejného rozpočtu do podpory hypoték. S tím, že si myslí, že to najednou zlevní to bydlení a zajistí, ty lidi to vlastně na chviličku uspokojí. Ale to, co se z dlouhodobého výhledu děje, je, že v podstatě ty ceny bytů neklesají a že ty peníze tam byly nasypány úplně zbytečně. Takže je velký rozdíl podporovat, řekněme, výstavbu bydlení a je velký rozdíl podporovat výstavbu dostupného bydlení. Díky, Martine. Já bych tomu asi souhlasil s většinou toho, co řekla Gabi. S tím, že bych tomu přidal ten zákon o sociálním bydlení, který se klidně může jmenovat zákon o dostupném bydlení, konec konců. A jako souhlasím s tím, že to bydlení, jako realizace politiky bydlení, asi vždycky bude muset být na těch obcích, protože obce vlastní ten bytový fond, pokud ho vlastní vůbec. Ale z mého pohledu by bylo dobře, kdyby legislativa nastavila nějaké základní mantinely, nějaké základní podmínky a nějaké základní povinnosti těm obcím.
a které třeba by měly z mého pohledu vycházet ze zákona o obcích, kde se píše, že prostě město nebo obec má povinnost zajišťovat nějaké základní potřeby svým obyvatelům. A tam třeba v tom zákoně bych se jako nebál toho, aby tam bylo zakotveno to právo na bydlení. Jo, to si myslím, že by byla docela podstatná věc, kdyby tady existovala jakási, aspoň jakási vymahatelnost práva na bydlení realizovaná těmi obcemi legislativně. Děkuju. Nějaký otázka, komentář z publika? A pokud nemáme, tak já mám... A, máme, výborně, povídejte. Docela dosti otázek, nebo docela prostě milionný věcí se točí kolem otázky bytových fondů vlastně do těch měst. Chtěl bych se ptat, nakolik si myslíte, že je u nás implementovatelní nebo vůbec přenositelní do toho tuzemského diskurzu, to, co se týká hodně zkuměně třeba v Německu, a to je vyvlastňování bytů v problematických oblastech. Tak, ta otázka byla na bytové fondy a zde je možné to, o čem se uvažuje třeba v Berlíně, o vyvlastňování těch prázdných nebo jinak nevyužívaných bytů. Tak. Jo, já jsem to tušila, nechtěla jsem to sama začínat. Ne, já se přiznám, že co jsem se na to dívala, tak vlastně ještě ani ten německý návrh je v takové podobě, že panují docela velké nejistoty nad tím, že to bude slučitelné s tím stávajícím právním pořádkem. To znamená, že předpokládám, že kromě toho, že to veřejné mínění je tomu nakloněno samozřejmě o mnoho víc než tady, tak pak může být problém i, řekněme, ústavní soud nebo něco podobného. Ale mně se... celkově ty opatření vlastně proti spekulacím, které v Berlíně jsou mnohem víc, Berlíně podle mě nejsou až tak vidět, Berlíně nejsou až tak podstatné jako třeba v Praze, tak věci typu zdanění investičních subjektů, které vlastně dejme tomu víc než určitý počet bytových jednotek, mi přijde jako skvělé opatření, jak se vyhnout tomu, aby se tam vlastně v nějakém, aby tam působily ty velké investiční skupiny, které skupují celé ty bytové fondy. Takže to mi přijde vlastně jako skvělé. Ale pořád si myslím, že když se podíváme na celou Českou republiku, takže vás tady vlastně v současné době trápí víc jiné věci, než řekněme Berlín. Jo. Takže některé ty věci by podle mě pro Prahu byly strašně přínosné, kdyby se tam o nich začalo diskutovat, ale současně ten Berlín má, města jako Berlín nebo Londýn mají fakt jako ještě trošku jiné problémy, než máme my. Ale k tomu, nakolik je v České republice právně realizovatelné vlastně to vyvlastňování za náhradu, si nedovedu, nedovedu jako komentovat, i když samozřejmě asi v naší imaginaci to představitelné je. No. Ano, Martine, nějaký komentář k možným implementacím ze západu, nápadu ze západu? Já nejsem právník, tak nedokážu jako odpovědět na tu otázku primárně, ale podobně jako Gabi si myslím, že prostě jsme v trochu jiném stavu, než abychom museli řešit tyhle věci. Jo? Jako tady je potřeba prosadit vůbec jako do toho společenského diskurzu a potažmo potom do legislativy tu myšlenku, že je potřeba jako sociální bydlení nebo nějaká politika bydlení. Že by bylo fajn, kdyby města měly nějaký bytový fond třeba. Že by bylo fajn, kdyby ten bytový fond plnil nějaké sociální funkce. A jo, to je... Prostě jsme v tomhle jako někde úplně jinde a možná, až budeme mít jako ty základní, na těch základních věcech zhodu, tak můžeme přemýšlet nad tím, jestli něco vyvlastňovat. No. Podle mě jako ty města nemají ten základní problém v tom, že by třeba neměli dostatek, když by se dívali po těch zdrojích, dostatek zdrojů na to, aby si mohli ten bytový fond aspoň základním způsobem opatřit, jak z nějakých externích zdrojů, aby mohli navýšit nějaké kapacity sociální podpory a už vůbec těch peněz jako má dost jako stát. Jo. Tohle je ten úplně první jako krok
Ale jo, tak vyvlastňujeme. No. Možná, když už vyvlastňovat, tak bych se tu spíš bavila o těch chátrajících domech. Vlastně o domech, kterým vlastník neplní povinnosti dané zákonem. Než o tom, jak je to v případě toho Berlína, že třeba někdo, že třeba ta investiční skupina nějak rapidně zvýší, radikálně zvýší nájem a město se vlastně rozhodne ten bytový dům odkoupit za tu stávající cenu, aby nepodléhala dalším spekulacím a navyšování té ceny. A takže podle mě ten problém, který třeba Prahu a Brno víc pálí, jsou chátrající domy jak ve vlastnictví města, tak ve vlastnictví jednotlivců. No, tady asi potřeba začít opravovat byty městské a ne to dohazovat ty opravy s přáteleným kamarádům. No. No jo, to je přesně ono, jo, jakože jako státu nejde vyvlastnit nic, že jo? Prostě, když stát není schopen prostě nakládat s tím majetkem, který už teď má jako sociálně zodpovědně, tak jako, že bychom vyvlastňovali soukromníky, aby se to dostalo do vlastnictví státu, který se chová tak, jak se chová. Tak, děkuju. Dvě ruce na jednou. A oba dva už mluvili, tak ještě třeba někdo třetí, kdo ještě nemluvil. Rád bych navídl jako proti tomu, že vlastně jako úřady nebrzdí ten rozvoj v rámci developmentu nějakého městského, takže jakoby, že mně přijde, že když třeba okrajové části Brna by měly víc prostupný nějaký plán rozvoje nebo jakoby rozšíření se jako zastavitelných částí, takže tím pádem i ty nějaký luxusní výstavby v centru by jako pozbyly na té lukrativitě, protože lidi si radši za ty 3-4 miliony postaví něco jako na okraji Brna, kde budou mít prostě svůj baráček celý, na nějakém poli, který prostě stejně jako akorát práší lidem jako do oken, než aby prostě pokukovali po tady těch prostě velmi drahých bytech. Tak jestli s tím souhlasíte nebo jak? Tak otázka, jestli dostupnější plán rozvoje Brna by pomohl tomu, že by si lidé radši stavěli byty na okraji, než kupovali v centru. Tak já myslím, že to se tady jakoby dělo, ne? Nebo to je celé to 90. podnikatelské pájoko, kdy vlastně ta vyšší střední třída se stěhovala do těch svých satelitních městeček. A řekněme, v těch centrech měst začala být spíš ta kreativní třída, jestli tak můžu nazývat mladí lidé, kteří ty čtvrtě začali oživovat, později gentrifikovat. Já s tím jako kdyby nesouhlasím a spíš jako z hlediska, jednak jako kdyby to okolí města není nafukovací. Jo. Kdyby si tady každý v té místnosti řekl, že chce mít domeček za městem a z toho domečku jezdit autem do centra do práce a potom na nákupy, tak by to jako podle mě nebylo úplně OK. A současně to město je potřeba celkově plánovat nějak jako kompaktně. Právě, aby všude byla dostupná infrastruktura, abyste se všude dostali MHD, aby tam byla základní občanská vybavenost. A jako v hlediska plánování města už jsme za tou fází, kdyby se cenilo to, že to město je takhle jako rozplyzlé do krajů a jsou tam takové jako bytové jednotky, vlastně odkud se nedá jinak dostat než autem a kde není ani sámoška, ani školka. Takže jako kdyby od tohohle už se upouští. Přestože si myslím, že možná jako ten trend v české společnosti, řekla bych, ještě dokonce přetrvává. Jako podle mě vlastně tím ideálem mladé rodiny s dítětem na cestě je mít svůj vlastní domek se zahradou za městem. Takže to si myslím, že tady naopak ještě přetrvává, ale já to teda naopak vnímám jako problém, než jako možné řešení. Děkuji. Dobře. Tak, tolik. Ano. Tak já jsem si tady poslechl systematické argumenty o tom, Marek. Marek Suchánek. Poslechl jsem si dobré argumenty o tom, proč je vlastně globálně nevýhodné, aby si lidé kupovali byty, obzvlášť na hypotéku. Ale zároveň jsem tady slyšel, jak ku příkladu důchodci jsou vyháněni ze svých bytů, protože se jim zvedá nájem. A samozřejmě jsou tady i vlivy jako gentrifikace, které se týkají všech skupin obyvatelstva. Tak si říkám, jestli přece jenom není výhodné, aby lidé vlastnili byt nebo dům, ve kterém bydlí, a nebo aby tím pronajímatelem byl stát nebo jiná firma, komunity. Navíc
jaksi vztah, kdy jeden člověk bydlí a platí za to peníze a druhý, když to tak přeženu, sedí a bere prachy za nic, mně přijde jako vykořisťování. Celá otázka. Minimálně je zásadní, aby ten stát nebo město nebo obec měli dostatečný bytový, jako dostatečný podíl vlastnictví v tom nájemním bytovém fondu, aby byli jako skrze to schopni ovlivňovat ceny nájemného i v tom soukromém sektoru. To se daří například ve Vídni, kde prostě přes 50% bytového fondu, který se nalézá na území Vídně, tak město buď to vlastní, anebo na něj má nějaký nepřímý vliv. A to potom má samozřejmě zásadní vliv na to nájemní, na ten segment nájemního bydlení jako celku v té oblasti. Jo, tak on je samozřejmě velký rozdíl, když máte soukromého pronajímatele, nebo když je váš pronajímatel město, nebo městská část, a nebo když je váš pronajímatel nějaká třeba nezisková bytová organizace, jako je to v Holandsku. Takže to jsou samozřejmě velké rozdíly. Já jsem byla jenom proti tomu, aby právě jako kdyby byli ti jednotlivci vlastníci. Myslím, že třeba se můžeme bavit o družstevním bydlení, což by podle mě mohla být jedna z cest, kterou by se Česká republika mohla vydat, a dokonce v ní má i tradici, takže by bylo na co navazovat. Ale chtěla jsem se vyhnout tomu, právě aby za tu cestu bylo vydáváno to, že si mají lidé brát hypotéky a nakupovat ty byty, protože to je prostě za každých okolností, které si dokážu představit, je to jakoby cesta do pekel, protože v kontextu to nemůže to fungovat v kontextu toho v situaci, kdy je bydlení vydáváno za komoditu, kdy je to prostě zboží. V takové chvíli tady v České republice v podstatě vznikla taková třída malých bytových investorů. To nejsou ty obří bytové investiční skupiny, které máme vyvlastňovat. Ale v podstatě strašně moc Čechů jsou investoři, kteří si nakoupili svůj druhý, třetí byt, buď to pro své dítě, nebo jako investici na důchod. Prostě si koupili byt jako investici, který dál pronajmají. A na ten byt mají hypotéku. Ve chvíli, kdy ty hypotéky rostou, tak oni samozřejmě, i kdyby byli skvělí pronajímatelé, tak zdražují ten nájem. A jsou to potom ano, ti nájemci, kteří jsou vždycky bytí nejvíce. A nějaký segment nájemního bydlení tu bude vždycky. V podstatě já si nedovedu představit situaci, kdyby všichni bydleli ve vlastním bydlení. To znamená, že jako z takového toho celoplošného hlediska je podle mě jako výhodnější podporovat nájemní bydlení pro střední třídu. A když se bavíme o nájemní bydlení, tak už jsme zmínili to bydlení, které vlastní obce. A co jiné druhy sdíleného bydlení nebo nějakého komunitně založeného bydlení, třeba nějak družstevní nebo jiné projekty, kde se lidé třeba skládají na to, aby mohli pořídit nějaký byt, dům. Myslíte si, že by tohle mohla být taky alternativa k současnému stavu? Tak určitě, jako je, tak určitě. Vždycky je dobrý, když těch typů vlastnictví nebo typů jako vztahování k tomu bydlení je co nejvíc. A je to co nejrozrodnější, protože různé sociální skupiny mají různé potřeby. Určitě jako družstevní bydlení je nějaká cesta pro určitou část, řekněme, jako část střední třídy. Určitě to není jako cesta třeba pro to zajistit bydlení pro chudé, protože pro ně je to pořád ještě moc vysokoprahový. A to znamená, jako mělo by to mít svoje místo, určitě má smysl, taky záleží na tom, jak se to konkrétně nastaví, ale určitě má smysl zapojovat víc tenhle způsob vlastnického bydlení, ale není to jako samospásná záležitost. Dobře. Nějaké další otázky, komentáře? Takový stručný komentář. Kdo umí dobře anglicky, zalobuju ve prospěch svého oblíbeného YouTube kanálu, tak na Philosophy Tube How to fix housing crisis. Vynikající radikální pohled tady na tuhle problematiku. Vřele doporučuji. Philosophy Tube How to fix housing crisis. Výborně, tak doporučuji na YouTube kanál, tak se podíváme po skončení debaty. A díky. A další komentář nebo otázka? Bon. Mhm.
Já jsem měl ještě dotaz na, na tu urbanistickou koncepci, jak se tady řešilo, a myslím si, že ještě nezaznělo téma územního plánu, plánování, jako nějak explicitně třeba v kontextu toho Brna, ohledně toho, jestli může nějaká větší bytová výstavba zlevnit, nebo tak reálně ty byty. Já si myslím, že ten, jako, nebo to je možná otazník, jestli jako opravdu to, jako, že třeba územní plán v Brně je prostě zastaralý, vlastně není, pořád není jako masivně revidovaný, vlastně roky se to odkládá a jsou území v Brně, kde být lepší územní plán, tak to opravdu jako uvolní ruce a teďka jako investorům nebo developerům, ale jakoby ne v nějakým jako pejorativním slova smyslu, ale prostě každému, kdo tam třeba něco vlastní nebo by tam chtěl něco vlastnit a skutečně tam chtěl udělat byty. Například, já nevím, tady když budu brát Cejl nebo oblasti, kde vlastně je velmi obtížný vlastně legalizovat jako nový byty, protože třeba ten stávající územní plán tam jako papírově moc nedovoluje byty, ale je vlastně jako jiný typ výstavby, a nebo jsou to oblasti, kde takový ten koeficient zastavěnosti je vlastně reálně mnohem vyšší, než který ten stávající územní plán vlastně jako dovoluje, to znamená vlastně tam taky nejde moc nic dělat, i když by toto prostředí, to, ta oblast určitě unesla namátkou Zábrdovice nebo tam jako Židenice, jak je tam ta jako kasárny, jo, tak prostě jsou, dovedu si představit řadu oblastí, kde prostě jenom to, že by se územní plán refreshnul a umožnilo by se tam jako ty byty vlastně dělat, rekonstruovat, stávající brownfieldy prostě přeměnit na byty, by mohlo poměrně pomoct, ne že by to město dělalo, ale i ten v kombinaci třeba s nějakýma pobídkama, aby tam byly i normální dostupné byty, by to mohlo prostě nějaký stovky, ne možná jednotky tisíc bytů v podstatě zařídit. Tak je otázka, jestli teda jako není cestou jako tlačit na to, aby se dobrý nebo rozumnější územní plán už konečně podařilo teda nějak schválit a neustále se to neprotáhlo. Tak ta otázka byla jasná. Revitalizace, respektive obnova, update nějakého územního plánu v Brně, jestli by pomohlo dostupnosti bydlení. Jako vždycky je lepší mít územní plán, než ho nemít. No. Jako Gabi říkala správně, že to, že se jako ve městě staví, ještě pořád neznamená, že se staví tak, aby to tu situaci zlepšilo. Ale pravdou je, že když se nestaví vůbec, tak je ta pravděpodobnost jako 100%, že se to, jako, že se nebude stavět dostupný bydlení. Takže jo, jako územní plán by byl fajn, no. Máme asi 15 let starý třeba úplně. Taky by bylo fajn, kdyby se město bylo schopno začít starat o ten bytový fond, který už vlastní. Jo. Protože z těch 28 tisíc bytů, které město vlastní, tak je několik set, myslím, že minulý rok to bylo nějakých 700-800 bytů, které jsou dlouhodobě prázdné, přestože město na to ty prostředky má. A tak to by bylo asi taky fajn, ale jako, je fajn mít územní plán. Jo, jako já souhlasím, tak určitě ta tvoje územních plánů je jedním jako z důvodů, ale já se přiznám, že na Brno jsem se nezaměřovala, ale třeba když jsem před rokem a půl zkoumala tu Prahu, tak tam rozhodně nebyl problém s tím, že by se nějak jako dostavovalo málo bytů. Já teďka fakt to Brno jako kdyby nevím, ale to... No, ono to tak právě mám pocit úplně není. Nebo no, ono se říká, že se staví málo, ale podle mě je právě spíš důležité, jako co se staví, než že se staví málo. Jako... To jo, ale v těch statistikách to vidíš, že fakt jako za těch posledních x let staví fakt jako méně, než se stavilo. Prostě jednoduchá statistika, stavební povolení trvá vyřídit víc než půl roku, což je, jako je prostě špatně. No, já jako kdyby souhlasím s tím, že můžeme namítat, že za to může nějaká přebujelá byrokracie i že za to může špatná tvorba územních plánů, vlastně jako kdyby souhlasím. Na druhou stranu, tady tyhle argumenty jsou strašně často zneužívané v tom kontextu, že dobře, tak to vyřešme tak, že nevyžadujeme tolik povolení pro ty developery, nebo to vyřešme tak, že zkraťme dobu, kdy můžou občané podávat námitky k územním plánům. Jako většinou tady
tyhle námitky se prostě řeší v tom kontextu, že se to dělá jako kdyby potom na úkor toho procesu a té kvality. Takže já se přiznám, že tady v tomhle jsem jako kdyby konzervativnější. Jako není to úplně moje priorita požadovat zrychlení tady těchto procesů, protože mám pocit, že to může být kontraproduktivní. Ale samozřejmě jako kdyby uznávám, že to, jak se dělají v Praze i v Brně, územní plán je prostě tristní. No. Pokud mohu vybočit na chvilku z role moderátora, projednávání územního plánu v Praze byl zážitek. Ten otisk velkých developerů, jako velkých, ta velmi silný, dokonce i tam, kde by bylo vhodné revitalizovat brownfieldy a staré fabriky, tak se místo nich povolovaly stavby nebo plocha, která je určená k zastavení na hezké černozemi, tak to zejména ochráncům přírody udělalo velkou radost. A jinak Praha, jak už tady bylo zmíněno, má problémy zejména s tím, že má velkou část bytového fondu zprivatizovánu, a navíc mají jednotlivé městské části, takže řešit centrálně to politiku bydlení je o to obtížnější. A navíc velmi specificky Praha taky zažila v 90. letech nájezd italské mafie, která nakupovala ve velké nemovitosti, a proto když procházíte Prahou, tak v centru vidíte takové velké domy, které jsou úplně prázdné, často zabedněné, a to jsou přesně ty, které jsou tam koupené už od 90. let, nikdo s nimi moc nic nedělá. Jejich vlastníkem je nějaká firma, jejíž jednatel je zároveň zapsán jako v 15, 20, 30 dalších firmách, které shodou okolností vlastní podobné zabedněné objekty v jiné části Prahy, většinou na lukrativních adresách, takže to se dá jako hezky dohledat. V tomhle kontextu doporučuji web prázdné domy.cz, kde vidíte hezkou mapu právě opuštěných nemovitostí. Je to velmi uživatelsky příjemný portál a můžete se stát součástí tohoto projektu, neboť se tam můžete přihlásit a sami vyfotit a popsat nějaký prázdný dům, a správci toho webu většinou doplňují k němu další informace o tom, kdo to vlastní v katastru, aby bylo to hezky dohledatelné. Můžete si i, není to jenom na Praze, ale je to vlastně po celé České republice, takže si pak můžete dohledat i vlastně byty nebo objekty ve vašem okolí, případně tam nějaké doplnit, pokud o nich víte. Tak Martin se hlásí. To mě jako napadlo, ono ve většině civilizovaných měst je to tak, že si město dává ty podmínky vůči tomu developerovi, jaké tam stavba má mít třeba standardy. Třeba to, že tam má být nějaká část dostupného bydlení nebo sociálního. Brně to funguje tak, že si městská část na nové výstavbě, jedna z mála, které se připravují na Kamenném vrchu, jako dává podmínku, že v žádném případě nechce, aby tam bylo jakékoliv sociální bydlení. A že to je jejich podmínka prostě. Ne, jako stavějte si, ale nebude tam sociální bydlení ani náhodou. A to jsou tam starostové za zelený, je tam starostka za zelený, že jo? Která se bojí, že když se nebude chovat populisticky, tak tam vyhrajou populisti. Jinými slovy, ta politika je potom taková, jo? Jakoby prostě, když ustupujete tady tomu tlaku, tak vlastně realizujete politiku nikoliv progresivní, ale naopak. A prosím, aby dotaz? Bylo by řešení uzákonit, že politické rozhodování nemá být politický, ale musí být jako evidence-based vlastně. Tak otázka je, jestli politické rozhodování nemá být uzákoněno jako nepolitické, ale jako založené na faktech? Jo, já bych ty politiky zakázal. To je náš smysl, dělat politiku, to je blbost. Gabi? Já jsem tušila, že budeš příznivě z tady tohohle. S tím musím mít cost-benefit analýzu. Ne, já nevím, co na to říct. Já mám teď pocit, že celou dobu, co se tady bavíme, tak děláme politiku, takže já nevím, co by mělo být evidence-based politika. Ano, prostě fakta, čistá fakta, neutrální, čistá fakta. Ano, ano, a uzávorkovat celou debatu, ano. Tak, pokud ještě má někdo nějaký dotaz, komentář, vzadu. Ahoj, jsme Jáček.
vlastně otázku, která směřuje k tomu, nebo jak vidíte tady v tom problému s bydlením v tom, že v Praze vlastně byt, který stojí 5 milionů, v Brně stojí 3,5 milionů, třeba v Ústí na hlavě za 1,2 milionů. To znamená, podle mě jsou tady města, kam se hodně to centralizuje, kam se lidi stavují a kam naopak jako v úvozovkách nikdo nechce. Doufám, že tady nikdo zapustí. Takže jak vám tady tohoto figuruje? Tak jak v otázce bydlení hraje roli to, že jsou některá místa, která jsou očividně populárnější a byty jsou tam dražší než jiná? Je určitě pravda, že v té neexistující bytové politice Česka se také nepočítalo s tím, že se zde lidé budou čím dál tím víc stěhovat do velkých měst za prací. To znamená, že ta urbanizace nějak pokročí, tak to je pravda, že s tím se nepočítalo. Ale současně si myslím, že se ten argument přeceňuje. Jakože se vlastně říká, že za celou bytovou krizi v Praze může, že tam zkrátka se nastěhovalo strašně moc lidí. Jako kdyby jsem nějak srovnávala ty čísla s těmi dostavenými byty, tak to podle mě nebylo až tak hrozné, aby to mohlo opravdu za tu bytovou krizi. Samozřejmě, že tak, jak nějaké části města jsou lukrativnější než jiné, tak stejně tak nějaká města jsou lukrativnější než jiná. A třeba na příkladu té Prahy se ukazuje, že velký problém začíná být naopak v tom okolním středočeském kraji. Jako kdyby v těch menších městech kolem Prahy, kam se stěhují všichni ti, co už nemají na to bydlení v Praze. Jo. Takže ten problém se vlastně takhle decentralizuje ještě paprskovitě směrem od té Prahy. Ale vlastně jako... Nemyslím si, že vysoké ceny v Praze jsou způsobeny jenom tím, že je to lukrativní lokalita. Samozřejmě, že tam vždycky budou vyšší ceny než jinde v České republice. Samozřejmě jsou tam také třeba je tam vyšší průměrná mzda. Ale na druhou stranu by v tom neměl být až tak obrovský rozdíl. To znamená, že podle mě ty ceny jsou tam spíš jako nějak uměle šponovány, než že by tam opravdu byl takový nával lidí, že zkrátka by ty byty natolik nedostačovaly, že se to tam takhle najednou zvedlo. Jo, tak ve Vídni bydlí 20% celého Rakouska, že jo, a není tam taková krize, jako je třeba v Praze. A jinak proč... Tak samozřejmě ty problémy těch severních lokalit, těch severních Čech a severní Moravy jsou specifický a ty regiony jsou zrujnovaný a bude, jako možná by bylo jako úplně v začátku fajn, kdyby ten stát začal hledat nějakou koncepci pro ty regiony, kromě toho, že bude rekvalifikovat horníky na web designéry. Tu zatím nemáme, jo? Ale jinak prostě i kdyby Česká republika měla na krásnou koncepci, jak s tímhle pracovat, tak to bude dlouho trvat, než se ty problémy, které jsou tam prostě historicky, vyřeší. Pravdou je, že se vylidňují i menší města mimo tyhle úplně nejvíc zasažené lokality a to mě třeba trochu děsí. Jo, jakože Ústí nad Orlicí nějaký a prostě jako malý města v relativně jako normálních regionech prostě se vylidňují, není tam do čeho píchnout, lidi odchází do těch větších center a roste tam nezaměstnanost. Já si myslím, že jsou vlastně dva důvody tady tohohle, nebo určitě bych urbanista řekl mnohem víc, mě napadají dva. První je pořád ještě docela špatná dopravní dostupnost nebo vůbec jako dopravní propojení v České republice. Vemte si Znojmo, jo, to je prostě, tam je tradičně jedna z největších nezaměstnaností v České republice. Přitom to je relativně krásné město, blízko Vídně, akorát prostě se tam z Brna třeba prostě jen tak nedojedete. No. A druhý, tenhle problém třeba jako v Německu nebo v Francii začali řešit tím způsobem, že začali vytvářet takový ty koalice měst v těch jednotlivých mikroregionech. Že se dalo dohromady několik měst a menších obcí na daném území a rozdělili si ty služby, které poskytovali, jako stylem tohle město bude sloužit jako zábava, jakože sem si pojedete do kina a tak dál, tady bude průmysl, tady bude něco. A ta lokalita dávala smysl jako celek, že nabízela srovnatelné možnosti jako třeba nějaké středně velké město
a zároveň ty výhody toho života na malém městě. Možná, že tohle by mohla být cesta. No. Děkuju. Já mám jenom na doplnění takovou, vlastně ty rozdílné ceny v minulosti v Praze sloužily pro čtvrti, jako byl Karlín nebo Smíchov, vlastně k takovému sociálnímu, takový sociální čistce, kde vlastně tradičně nízkopříjmový skupiny obyvatel jim bylo nabídnuto, že se přestěhují právě do Ústí nebo někam na sever Čech, kde dostanou levný byt, a to znamená s místním nájemným, které bylo násobně levnější než v Praze, a k tomu třeba dostanou 350 tisíc korun jako odstupné. To znamená, že se přestěhují, a právě takhle velké oblasti Smíchova a Karlína byly takhle sociálně vyčištěny, ty oblasti se staly takovou jako kořistí gentrifikace, zejména ten Karlín, ale Smíchov částečně taky. A všichni tyhleti lidé jako odpluli na sever, kde se 350 tisíc korun rozpustilo jak nic a tvoří teď početnou skupinu jako severočeských nezaměstnaných nebo těžce zaměstnaných. Jo, to jsou ten proces, který začal někdy kolem roku 2000 a vrchol právě před takovými 7-8 lety, jako ten největší odsun lidí. To znamená, že ta proměna třeba těchto dvou pražských částí proběhla takhle velmi utilitárně a vlastně pozorovatelně na těch číslech a na těch přesunech obyvatel. A Gabi ještě? V tom je vlastně taková docela hezká ironie, že právě v těch čtvrtích, jako je Karlín, ta kreativní třída vlastně vytlačila ty obyvatele a teďka ta kreativní třída sama bude vytlačena, protože už na ty nájmy tam nebude mít, takže já třeba naději vidím v tom, že se kreativní třída z Prahy odstěhuje do Ústí a začne to tam oživovat. Tak příjemnou zábavu. A ještě vidím tam dotaz nebo komentář. Komentář Karel Jurvička. K těm cenám. V Kladně loni stavili byty nový 35 tisíc korun za metr čtvereční. V Praze v tom čase 90 tisíc korun za metr čtvereční. Předpokládám, že ta cihla je úžasná, když ujede 20 kilometrů a zdraží o 50 tisíc. Čili není to v tom, že by nebyly byty. V Praze je 7 tisíc volných domů, 40 tisíc volných bytů. To je desetina, možná to ještě víc než z celého bytového fondu v Praze. Čili není to otázka množství bytů, ale to, kdo je vlastní a kdo staví. A proto chápu, že hypotéky jsou drahé, když si necháte postavit barák od nějaké firmy. Když si ho postavíte sám, nebo když byste byli jako družstvo, tak je to samozřejmě podstatně levnější. Nemyslete si, že územní plán je všechno. Metropolitní plán Prahy je děs. To jako je developerská záležitost, takže je lepší možná nemít žádný plán než metropolitní plán Prahy. A ještě řeknu jedno číslo. Před 10 lety jeden z mých spolužáků stavil v Praze, postavil v Praze už asi 8 rodinných domů, nejsou to žádný pastoušky, bydlí tam manažeři z Mladé Boleslavy. Když odpočítám pozemky, které tady ty domy pro ty Mladé Boleslavské stavil v Motole, tak ho vyšel metr čtvereční v rodině, to není rodinný, to je vila. 15 až 18 tisíc korun za metr čtvereční, před 10 lety. Skutečně jako ve vile, kde bydlí manažeři z Mladé Boleslavy. Ze Škodovky, kdyby jako někdo pochybil odkud. To nejsou žádní chudáci. Takže si dovedete představit, jako, kdo si tam na to mastí kapsu v té Praze, když prodává byty za 100 000 korun metr čtvereční. A poslední, nebejt vydíratelný. To je bohužel ten problém, proč Češi chtějí mít vlastní byt, vlastní střechu nad hlavou, nechtějí být vydíratelný, protože i to město může mít, tato skvadra může mít spoustu krásných řečí a přijde druhá a prodá ten činžák někomu i s těma lidma. Takže a proti tomu se neochráníte nijak, než že budete mít vlastní bydlení. Je to tragédie, ale je to tak. Já jsem taky proto, aby bylo nějaký spektrum i nájmů, ale teda musí tam být bohužel teda taková politická reprezentace, jaká je už teda 100 let ve Vídni. Děkuju. Nějaký komentář od... Ano. Jo, jako já souhlasím s tím, že ta nedůvěra k nájemnímu bydlení souvisí s nějakou
obecnou nedůvěrou k institucím v České republice. Jo, že tady prostě obecně nevěříme čemukoliv, že ten systém bude stabilní, že se o nás nějakým způsobem jako postará, nebo minimálně nám nebude házet klacky pod nohy, že je vlastně jakoby náš, prostě my jsme vždycky vnímali ty instituce jako něco vnějšího, a priori nepřátelského a nestabilního, což taky dost často byly. Děkuju. Gabi? Jo, já možná ještě jenom na závěr té debaty. To bydlení je podle mě tak zásadní nejenom kvůli tomu, že spoustu z nás teďka třeba řeší, že má moc drahý nájem a nízké příjmy, ale když třeba se mi narodilo dítě, tak jsem přemýšlela, co mě vlastně děsí, kromě ekologické krize. A tím bylo právě to bydlení, protože podle mě už teďka je tady poměrně dobře viditelný, že bydlení se stává takovou jako hlavní dělící linii ve společnosti. Že zkrátka ta společnost se rozdělila na lidi, co vlastní, a na lidi, co nevlastní. A to bydlení vzhledem k tomu, že může pokrývat jeho náklady na ně až třeba 40% vašich příjmů, tak je to opravdu zásadní položka v tom rozpočtu té rodiny. A když se tady vlastně začnou koncentrovat jako kdyby ta třída těch vlastníků a ta třída těch lidí, kteří žijí v nájmu v tom systému, ve kterém tady je, tak ta generace našich dětí už na tom vlastně bude sociálně fakt jako úplně nepředstavitelně. Podle mě to je mnohem jako horší představa, než když řešíme, co bude z důchody nebo něco podobného. Jako bydlení se opravdu stává jako hlavní dichotomí v té společnosti a dělí v podstatě na dvě části. A ty, kdo mají ten byt, tak jsou v podstatě úplně v suchu a v podstatě mají zájem na to, aby se s tou situací prakticky nic nedělalo. A ti, kdo jsou v tom nájemním, tak budou vždycky byti, vždycky jim hrozí to, co tady pán popisoval, a to sice, že váš byt najednou bude vlastnit nevím kdo a že budete na ulici. Takže jenom bych chtěla říct, že to bydlení není jenom otázka toho, kolik teď platíme nájem, což se může třeba v řádu 10 let zlepšit, ale že je podle mě potřeba nějak jako vyvážit celý ten systém, protože ta společnost se tady začíná vytvářet takovou jako nebezpečnou dělící čáru. Tak děkuju Gabi, děkuju Martinovi za vaše příspěvky, za debatu, vám děkuju za účast a za to, že jste přišli. Ještě mi na závěr dovolte vás upozornit na to, že tady vepředu máme drobné letáčky o Ekumenické akademii, kdybyste si chtěli vzít nějaké informace. Všechny informace taky najdete na našem webu, buď www.ekumakat.cz nebo www.školaalternativ.cz. Najdete tam také odkazy na petici iniciativy za dostupné bydlení, kterou můžete si stáhnout, podepsat a šířit ve vašem okolí. A na webu iniciativy za dostupné bydlení také najdete nejnovější studii organizace Arnika, která se začala zabývat bydlením a argumentuje ve své studii, že jenom výstavba nestačí, že potřebuje mnohem rozsáhlejší regulaci. Budu rád, když se uvidíme na nějaké další akci. Pokud jste se nepodepsali do prezenční listiny, tak prosím ještě učiňte. A pokud chcete dostávat informace, tak tam napište taky svůj e-mail. No a všechny informace a pochystané další akce budou na webu, na Facebooku a budu moc rád, když se uvidíme někdy příště, buď tady v Brně, nebo v jiném městě. Díky moc.